Hello there, tady Hreselor, známé ruce a vítejte u další epizody Kerbal Space Program. Ano, máme tu třetí epizodu a my se nyní nacházíme v kokpitu nové lodě. Jak jsme předtím vypustili Kerbal 1, tak jsem s ním udělal úspěšný let, viděl spousty expo a koupil, nebo spíš postavil upgrade základny. Upgrade s tím, že můžeme během letu vystupovat vesmíru a za letu. A hlavně jsem postavil nástupce Kerbalu 1. Kerbal 2. 30 metrů vysoký monstrum. Schopný poníst velkou hromadu researchu věcí. Zde novýho kontejneru a tady ty kargo kraviny, která ponese 10 experimentů, možností přistání a hlavně možností přistání, já to nedal padák. fail číslo 1. Tady, co bude naším dnešním úkolem? Náš dnešní úkol je úplně jednoduchý. To dostat Kerbal 2 na orbitu, obletět Kerbin, přistát a získat expy. A nebo, pokud nepřistaneme a dojde nám palivo, uděláme z Kerbalu 2 naši první vesmírnou stanici. Takže já zažehávám a 3, 2, 1, start. Motory žhnou, loď letí. Má hodně paliva. Hromadu paliva. Takže ty lodi, já už jsem s tím s ní letěl. Začne palivo docházet kolem 20 km. Jo, to je dost. Koukám, že už dochází. To nejsme ve 20 kilákách, to rozhodně ne. Trošku přidám ještě tah. Kurva, Kerbal se nějak zaklíná. Tohle se předtím nestalo. Pojďme Kerbal rychle upravit s tím, že tady je ten bod. Tak to zkrátím o jeden. Zkrátíme ho jeden. Zkrátíme ho dva. Tak. Ještě já strukturální věci tady nedávat nebudu. Tak. Z důvodu, že ho opravdu už jsem agreduoval základnou. Takže můžeme mít do 200 tun a do 500 dílků. Takže jsme v pohodě. Hodně rychlej start. Jen čekujte tu akceleraci. Akcelerace je slušná, ale nějaký paliva nám musí zbýt. Takže jo. Velká, hodně velká rychlost. Došlo palivo v tom velkým boostru a Kerbal 2 se dostává na hranici orbity, což znamená, že já vypnu motory a nechám ho letět na volnoběh. A my jsme za
chvilku na orbitě. A jsme na ní teď. Takže já začnu dělat manévr. Over to Kerbal. Potřebujeme se dostat aspoň do těch 70 kiláků. Což dáme úplně v pohodě s touhle lodí. Tolik. Tak. 100 kiláků. Srovnáme to. A vohulíme to. Já připomínám orbitální kameru. Ne, na čas. Posvítíme. Máme co. Report. Odešleme data. Nám došlo palivo? Ne, to je blbost. Mám ještě. A proto. Jenom do motoru retard. Aha, on neměl. Tak. A začneme si dělat orbitu. Musíme hlídat to palivo. Takže si tenhle motor vůbec nežere. Já ještě vystoupu. Teďka to srovnáme na čistý horizont. Dáme plný tah. Orbita se nám protahuje. Velmi pomalu. Takže moc nějak sledem. No, možná jsme neuspěli, ale dostali jsme se daleko. Do 200 km. Já odešlu další crew report. Red Crew. Odešlem data. Jak nemáme signál? Extended antena. Dobrý, už. Tenhle idiot vyleze ven. Dá. Eva report. Keep. Položíme. Sem. Observem. Já nejsem věc. Observem. Mistrigu. Rovnou odešlem. Kde je teploměr? Jo, tady. Tady je teploměr. Odešlem. Teď ještě by tady měl být barometr. Tady. Odešlem. A hlavní dobrodka. Odeslat. My bohužel jsme nedosáhli orbity. Což je velmi smutné. Nemáme na to prostě výkon. Ta loď nemá tak silný motor. I kdybych tady byl několik hodin prostě takhle pálit, tak bych to dal, ale ta loď prostě nemá tak silný výkon. Ten motůrek je dělaný na lehké cestování vesmírem. To znamená, že já můžu jenom takhle zavřít anténu. Zavřít dveře. A připravit se na přistání. Někde. Tamhle.
obrovskou rýchlosť, takže ja začnu točiť proti atmosfére a začnem brzdiť. Na to využijem to palivo. Dopadnem jen tak málo do vody. Spadli sme za hory. Môžem žiť? Môžem? Crew report. Overhead. A dáme keep. Obrovská rýchlosť. 28. 25. Rýchlosť je obrovská. Dívím sa, že sme neexplodovali. Stínem zabrzdi. Ty vole. Bude muset. To prdele. Fuk! Dobre. Zachránil jsem nás. Použití bohužel cheatu teda. Teda použití, za použití cheatu bohužel, ale tohle bych nechtěl dělat znova. Za to bude strašně bodů totiž. Budem padat fakt dlouho. Ne. Ale já můžu udělat tohle. Nemůžu, jak je to možný. Můžu. Teleport. Keep. Board. Roztáhnem anténu. A přesunem všechny data. Tak. A dáme rikav. Tak, jo. 70 bodů. Pácky, všechno v pohodě. Tak, 70 pointů. Můžeme si rovnout tohleto, ale to je bullshit. Můžeme si rovnout tohleto, to jsou křídla. Landing diverse. Budu potřebovat všechno za 90, to je dost. A neudělali jsme tu orbitu. To je blbý, to je blbý. Ne. Potřebuji zjistit, kdy jsou. Jako fakt. No tak jako raketa fungovala geniálně. Dobře, mám nápad. Pojďme ho odstartovat znova. Jenom s tím tady sama akce. Kurva, je tady vše. Jo, customina. Fuck. Tak nic no. To asi provodím. Pojďme to spavnout znova. Ale s tím. Nechce se mi to dělat, nechce se mi to dělat, nechce se mi to dělat. Ale s tím, že já použiju takhle tohoto. A dám nás do výšky 75 000 metrů. Tak. Jsme na orbitě. Pomalu padáme. Zahájím akceleraci. Maximální akcelerace. Já nás pustím, tak.
Práve sme dosiahli maximálneho tahu a poďme si udielať tú orbitu. Loď to zatím dáva úplne nádherne. Za chvíľku nám dojde booster. Mach 1000 km. 1 km za sekundu. 1,5 km za sekundu. Kurva! Ja som to pozeral. Zase na tohle sráčom motorovi. To som pozeral. Ja som nemiel odozvať. Má, ja to mám... Fajn, pokus číslo 2. Tentokrát 80 000. Jo. Position. Stopka. Full travel. Full afterburner. A ja som udial pičovinu, že som odhodil ty motory. Ale padáme. A to, že brutálne padáme. Musíme si nabrať výšku. Co rýchlosť výšku. To je bullshit. Co mu robí? To je dávno. Ja když dám znova set position, tak... Ne. Tohle je to, co jsem chtěl celou dobu udělat. Aktivní ten, máme splněný. Vypustíme tohle. Zničíme ten. Tak, máme ve vesmíru. Reálně udělaný satelit. Odešlem data. Krát jsme teda nízko. Já nás dám vejš. Dám nás... ...120 000. Tak. Zvíkám 120 000. Tak. To jsme možná vysoko. Nevadí. Crew report. Uret. Keep. Odeslat. Barometr. Odeslat. Barometr. Odeslat. Crew report. Port. Tohle. Transmit data. Vrátíme se. Kurva. Navrát se do normální výšky. Tak. Nabereme nějakou rychlost. Tak. Tak. A máme doslova družici, která nám bude zvětšovat signál. Sice chudák Jeb prozatím zůstane zde, ale pro jeho dobrou věc je to, že nám získal spoustu bodů. Myslím, že budou tohleto. Nebo tohleto. Nebo nejradši bych objednul, to je slabý.
řádný nádrže. Nemá ale na něm motory, které jsou tady. Že buď obří nádrže. Tyhle, tenhle ten solid bus je masivní. Tohle sračka, to je na drony. Landing, tady je podvozek. A super vypadáky. Jo, to jsou věci pro posádku. Dokování světla za 90, já se z toho posím. Jo, oni tam jsou baterky. General Construction. Tohle jsem měl, tohle lákavý. Field systémy. Jako, jo, to se vyplatí. Ale kde je RCS-ko vůbec? Kde je vůbec RCS-ko? Jo, tady je ten nejlepší motor za mě. Tady jsou super baterky. Droni, řezání, teleskopy, antény. Nejlepší kokpit ve hře jsou tady. Jo, tu chvíli budu stát a za chvilku můžu jít na ně. Tady jsou monoprontové nádržky. Aerodynamika, RCS, malý variace, vrtulníky, moderní trysky, dopravní letadla. OK. Tady je obří nádrž. Tohle bude dobrý. Nebo tohle. Tohle bude dobrý. Takže berem tohle. Ne. Tohle. Tak. Na tohle budeme potřebovat lepší tu. Budu. Můžeme udělat rovnou? Ne, stojí to 500 000. Vole. Dej. Zatím ještě někoho nabírat nepotřebu. No. Dobře. Dobře. Tím pádem jsme si odemkli nové nádrže. Což je tahle? Ale já spíš radši vidím tuhle. Máme k tomu kokpit? Teoreticky jo, ale bude to divný. No. Bohužel, nic neudělám. Já jsem zvyklý na to spacko, jako hraju pořád teďka. Co já to teďka dělám, je, že připravuju. Já tuhle písničku nesnáším. To je jediný Kerbal soundtrack, který nemám rád, tahle písnička. To je zbytečně moc jelech obrovských těch. Tak, a my si to dáme tahle ty. Sem dáme. Tohleto, paráda, sem dáme tohleto, ne, sem dáme padákos, sem dáme padákos, sem dáme padákos, tak, tahle loď bude mít jeden úkol. To udělám ještě dneska, že se pokusíme udělat jednu věc. Fuj, minus nápisečka. Z
to, že se tam vejdou dva. A... Tak. Pokusíme se. Zachránit? Pokusíme se zachránit těba. Ze sondy. Což... Jak nad tím přemýšlím, není dobrý nápad. No spíš ho nahradíme zbytečnou postavu. Kurva. Ty prdele. Jo, to bylo efektivní. Ach jo. Ne, nebudem zachraňovat. Mě zajímalo, jak to bude vypadat. Delete. Ne. Rescue ship. Delete. Yes. No. Vložíme Kerbal 2. Tak. No nic, já to asi pro dnešek zapíchnu, protože momentálně asi... Momentálně asi nemáme žádný ty, co dělat. Explore. Tady ty testovací věci jsou retardovaný. Tady ten Weasley turbofan. Objective. Performance test. Prostě mám vyzkoušet motor. Fajn, prostě vyzkoušet motor. Zletět, přistát, ukončit. Jednoduchý. Weasley. Jo, téhle action. To je basic. Nebudu jsem si s tím srát. To je velký. Sledujte, jak to uděláme úplně jednoduše. Já myslím, že mám kolečko. Takhle si mám kolečko. Takhle mám křídla. Takhle uděláme tohleto. Skopírujeme tohleto. Tady dáme Weasleyho. Dáme ho tam víckrát. Tomuhle se říká letadlo. To nepoletí, já jsem to nedal. Já tam nedal nasáváčku. Což je takový blok, který tam dáte a jde tam šel vzduch. No, co říkám. Já jsem splnil ten kontrakt. Co si děláš, prdele, já ho splnil. Ne. Já si se vždy zalítat. Boha. Extrémní letadlo. Dobře. OK. Nesplněno. Splněno. Hm.
It's a low ride day. No. A jakož tyhle kolečka není brzdit. Pozor, tak tyhle jo. It's a low ride day. Splněno. 26. Málo. Hrozně málo peněz. No nic. Tak to byla další epizoda. A my se uvidíme u dalšího produkce. Čau.